Řekni, Raďo. Řekni, Ráďa. Řekni, Ráďa. Co to máš, prasátko? Dělá chro chro prasátko? A kde je kačenka? Kde máš kačenku? Kde je kačkač? Kde je kačkač? Není? Kde je kačkač? Tam je. Je tam kačkač? Ano? Tam je Pinky Pinky. Je tam Pinky Pinky? Kde je Pinky Pinky? Tam je. Běž přines Pinky Pinky, Radečku. Kde máš auto? Kde máš auto? Kde je? Tam je uklízené? Ježiši. Ježiši. Co to máš? Co to máš, Raďo? No? Řekni Ráďa. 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 Chor, chro, ano. A co je toto? Moja. Jak dělá pejsek? Jak dělá pejsek, Raďo? Ráďa, ano.